máme tu novinku a tou je tahle parfémovaná voda. Holky, inspirováno Carolina Herrera La Bomba. Já si myslím, že tenhle parfém nemusíme představovat, že ho každý zná. Je to úplný hit jaro, léto. Takhle vypadá, holky, ta krabička. 80 ml, jak jsem říkala, parfémovaná voda. Jinak, holky, cena bude 490 korun a hnedka vám vysvětlím proč. Protože je to Španělsko, Made in Španělsko. Jo, myslíme si, že ta kvalita bude lepší než Polsko, lepší než Itálie. Prostě máme dodavatele, který nám nabídl spolupráci, tak jsme vzali Španělsko. Tak proto ta cena bude 490 korun. Holky, je k tomu i taková fusaklička, takový obal, takže vám to přijde prostě úplně jako luxusní. Úplně jako luxusní parfémek, jo? Takže holky, 490, odkaz na e-shop je tady na obrazovce a budeme se těšit na vaše objednávky. A holky, máme jich 12. Tak ahoj.